Servus. A vítejte. Možná se raduju moc brzo, protože řídit auto v této hře bude možná mnohem horší než třeba The Watch Dogs, ale to budeme řešit, až nasednu do auta. Zatím si tady musím získat důvěru. To bude celkem složitá situace, vzhledem k tomu, že... Hej, ty Thanks for the hint, Esky. Yeah, but when you said they asked him to leave, you didn't mean the people who live around here, right? No. These people never actually do anything. They couldn't get rid of Khan for months before. Why would they do it now? Still dodging the question. Still not sure if you deserve an answer. Yeah, but kicking someone out of the community just because he was rude, isn't that a little bit cruel? Could be. But there's only a tiny wall between us and a swarm of bandits and zombies and who knows what else. One man's big mouth could be enough to tear this place apart. And you're okay with that? You know, if he can't find shelter out there, he's a dead man. Oh, come on. You're from the city. You know people like Khan, don't you? They always find a way to survive. He'd barter with a corpse if it meant he'd get away from trouble. Okay. No point asking what you were arguing about with your father? No. No point. Yeah, but still, you're the only one here who's speaking to me. Well, I can understand their attitude, but I don't have to agree with their methods, do I? So you guys would just rather see me gone? Well, no. Look, people here have gotten used to someone taking care of them. All thanks to the mother and her servants. Servants? Just help the people, all right? Do something spectacular, and soon enough you'll see for yourself. Okay. Díky, mohl bych ti pomoct, kdybys chtěla třeba vyprat oblečení nebo zašít tady. Jo, ty už máš zašitou. No nic. Tak jo, díky za radu. Budeme teda muset nejspíš zase doprčit, kudy se tam dostanu ven, vole. Tady, jdeme na to. Tak. Vezmem si káru. Ne, vezmem si káru. Vezmem si káru. Řiď, ať jedeš lip. Myslel jsem, řiď jako řiď. Ne, řiď jako řiď. Prčič! Dobrý, jde to. Jste kreténi! Uhni, blbečku. Uhni. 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 Já jedu. Uhněte, debil. No, možná bych neměl ničit ty cesty, teda cesty, možná bych neměl... O, doprčit, já jsem chtěl ten kamion si vzít. Vystup! Vystup! Tak, já jsem si chtěl vzít ten kamion... Uhni, pojď sem. Cikl, ty vole! Hej, já chci tenhle ten kamion! Doprčic! Kreténi! Ty vole, tam by nebyl problém žádnej. Počkat, nemám... Jo, mám? Hej, kde mám získat palivo? Uhni, krávo. Tak, jedem. Uiii! Uhni, do prdele, uhni. Vole. Kde mám získat? Na mapě označeno místo, cože? Na mapě spatřena lovecká věž. Hele, na loveckou věž se můžu vysrat. Počkat, já bych potřeboval... Jo, dobrý, už tam skoro jsem. A do prdele. Uhněte, kreteni! Uhni, uhni, uhni! Tak. Do prdele! Já jsem chtěl nějak zaparkovat, ty vole, no. Vypadni z ty... Hej, vy debilní hovada, vole, nechte mě kurva bejt, vole! Do piči... OK, zastav. Ty vole... Hej, nejsou to ty... Žené, nejsou to ty... Uhni, kreténe. Uhni. Tak. Takhle vylez, ty pič! Hej, můžeš vylíst. Děkuji ti. Do prdele, ty pičo. To nebyl chytrý nápad, ty pičo. Jop. OK, jsem idiot, protože jsem si měl nechat
Vypadni! Krám! Hej, do prdele, vole, jak to, že jsem... Stávej, blbečku! Vypadni! Hej, to jsou ty chovný, nebo nejsou to ty chovný? Vypadni! Ježišmarja! To jsem nevěděl, že... Uhni! Hej, do prdele, kde máte vstupy, kreténi? Jste dementní hovada, vole! Do prdele, fix! Já tam nemůžu nechat auto, ty vole, to je jako nechat auto, ty vole, někde... v tom? Dělej, nastartuj! Někde, vole, v gangu, nebo mezi gangem. Uhni, píčo, vole! Uhni, uhni! Říkám, uhni! To prdele, zasrni! Uhni, krávo! Díky! Tak, zkusíme. OK, tak, ale necháme to zaparkovaný. Do prdele, uhni, krát! Já tě zabiju! Hej, do prdele, poškozené díly. Do piči, vole! Jsem si poškodil. Do prčic, vystup! Děkuji ti. Moment. Ale krávo, vypadni. Upadla ti ruka a taky tělo. Ty vole, další cigarety, vole. Proč máte ty vole, jenom všichni mají jenom posraný cigarety, uhni! Tak. Díky. Můžeš? Jasný, vole. Tak jsi kokot. Děkuji ti. Jo, tady je žebřík. Počkat, stůj. Ty vole, oni fakt mají všichni jenom cigarety, ty vole, debilové, vole. Tak, promluv si s vůdcem. Dobrý den. Every new customer is a blessing. Nejseš ty šéf? Water, crystal clear, no diarrhea afterwards. Tastes as if an angel stepped on your tongue, huh? 1 gallon for 10 pounds of food. We accept gold as well. 10 pounds of food for water? We're gonna start charging for air too? Oh, we got us a haggler. Look down there, punk. See that? That's Roscoe. We turn hagglers over to him. Still want to haggle, huh? Tell you what though, I might let you trade your ride for some water. Fuck you, asshole. So be it. All right, boys. Ty jsi kreten! Ty jsi kreten! Do prd! Ty sajrajte vyjebanej! To je čurák! Vypadni! Víte co, kreténi, srno vás, debile, vypadni! Já se pobleju, vole. Ty vole, nemůžeš přece, ty píčo, vole, říct, vole, naser si blbečku, vole. Někomu, kdo... No tak to mě poser, vole. Já se z vás pobleju, vole. Co mám teda dělat? Hej, vole, kurva, cože? Poraz bandity. No do prdele. Hele, vykre... Oni pičo... Co jsi to měla v ruce, ty vole? Ty piču si vymrdanej, vole. Jo, teď jdu zpátky, ty kr... Vypadni, sračko! Vypadni! No vidíš, ty blbečku! No vidíš, blbečku! Vypadni! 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 Hej, kdo zas... Víte co, čuráci, vole, na vás jsem, vole. Hej, to jsou fakt debilové, vole. Hej, to jsou fakt debilové! Vylez, píčo. Díky, kreténe. Můžeš, nemůžeš tady vyšplhat. Tady taky nevyšplhat. Do prdele, vole. Tak jo, vole, blbouni. Chcete se prát? Dobrý. Poprvé jsem nebyl nějak jako připravený a nechal jsem vás vyhrát. Abyste... Dementi. About time. Ty ču... Ty sajrajte vyjebanej, vole. Co jsi chtěl říct, píčo? Tak, myslím, že... Co tady máme? Nábo... No! Oh,
Inventář je plný. Jdi do prdele, vole. Co to? Hej, co se... Dobrý, tady to není. Není na zámek, super, poraz bandity. Hej, tak kde jsou ty vady, co mi všechny sejmul? No, možná ne všechny. Otevři... Prdele, tady není nic otevřenýho. Tak, kde seš, ty kreténe? Tak jo, když myslíš. Lékárnička. Super. Dupr! Moment. Počkat, tady potřebuji teda něco prohledat. Nebo respektive všechno prohledat. OK, takže já se musím dostat nějakým způsobem do prčic. Je tady šipka, super. Tak, a co tady? Hej, do prdele. Hele, beru. Tyhle, nevypadá to úplně dobře, ale pořád je to jídlo. A nedojezený jídlo je prostě zločin, vole! Takže máte, nebo takže jsem udělal dobře, že jsem vás všechny sejmul. Nedojde jídlo, ty vole. V takovýhle době, ty... Dobr! Tyču! Piču! Drž hubu! I'm right here. Let's do this. Jo, jdi do prdele, čuráčku. Počkáte, já se musím přebít. Počkej, zkusíme to. Takže on má to, vole. Now you're just making me mad. Já nevím, jestli jako... Ty čuráku! Do pi... To je kokotina vymrdaná, vole, teď jsem šel kolem něj, ty... OK, klidu, klidu, nic se nestalo. Piče, dělo hejdlu. Co děláte, prdel, ne, vole? Do pi... Já se pobleju, vypadni u ní. Ty piče, tak to mě posel. Uhni, krávo. Aha. No, tak to je super, ty vole. Tak to je super, uhněj, kráho, ne, nemám čas na tebe, ty vole. Ty vole, piču! Hej, jděte do prdele, vole! Zmrde. Píču. Tak tohle bude do prčic. Dobrý, aspoň prachy, vole. Aspoň tyhle ty běžci. Zajímavý zjištění. Mimochodem jako blbý, že jsem to zjistil až teďko. Nebo že jsem začal zkoumat až teďko. Že... Hej, kámo! Jo, jo. Tak, se podíváme. Ty vole! Co jsem našel? Plán Super Molotov, ty pič! K čemu mi to je, když jsem ho v životě nevyrobil? No jeden, jako pár jsem jich vlastně měl. Pič, jo dobrý, tady jdem nahoru. Tyhle, tady to bude pluser, vole. Já ho totiž nesejmu, vole. Do prd, já se pobleju. Takhle vylez. Ale fakt jdeme... Ale fakt jdeme tím tohleto, ty vole. Si myslím, že tady to bude průser, vole, jako obrovský, vole. Počkat, ne, tudy, takhle. Neseč, ty špáku. Jdeš do bák, kuráčku. Ale... Už začínáš být v prdeli, kámo! Debile, vole. Osvoboď rukojmí.
Jo, počkat, oni tam měli nějaký rukojmí, vy zmrdí, vole! Počkat, já si dám... kosu... Počkat, železnou sekirku. Nevadí, až to všechno zničím, tak to rozeberu. Tak, kde seš ty sráči? Kde seš ty demente? Tady seš, dobrý. Co máš? Ty debile, vole, ty jsi měl úplný hovno, vole. Heleme se, tak to taky beru. Tak moment. Moment. Ne, něco si tam dáme, vole, já to stejně nebudu používat všechno. Takže, hele, tohleto necháme. Proč mám, hele, prémiový páčidlo? Prokovnici, ty vole, no! Tu jsem nepoužil, ale tu bych mohl začít používat. Kosu, policejní pušku, to si nechám, hele, prémiový sekáček, ten tam dám. Písečná bouře, proč mám teda brokovnici a písečnou bouři, ty vole? Tak dáme dvouhlavňovou brokovnici. Hele, těžká lesnická sekera, to můžu rozebrat, vole. Tak, sekirka upraveno, výjimečná řemeslníkova sekirka, tu dáme taky do toho, počkat, improvizovaný vrhací nůž. Já si myslím, že ty vrhací nože, ty vole, nebo tady ty vrhací vole se vžu... Hele, to si dám... Nádil, prdele, vole. Tak jo, myslím si, že by to mohlo jít. Jak jsme na tom? Tady vezmeme teda tohle, ne to, tak, vojenská mačeta. Písečná bouře, vojenská mačeta. 262 a já mám tady 100... Proč mám... Já jsem šel na 262... No, to je jedno, vole. Haló, pane? Jazeer sent me. Well, Eski did. You're one of the three who got lost? The only one left. I am Ali. They got thrown to that beast. Okay, listen, Ali, this place has to be at least sort of operational. Otherwise, the bandits wouldn't have had any water. The bandits have water here, but there is none at the farm. Perhaps we can redirect it. Cože bysme mohli? Aha, tak ty seš bourák, vole, ty s tím umíš pracovat? Super. Ježiš. All right. Here goes nothing. Cross your fingers. If you get that right, in a couple of minutes there'll be water at the farm again. Jasný. Ale tady... Počkat. Hej, proč jsem nevzal? Oh, ale. Shit! Shit! They must have closed it! And this equipment's fucking ancient! If the pipes burst, we are all well and truly fucked. I'll get the valve open. Where is it? Hej, ale můžeš! Ale jdi do prdele, to nechci! Do prdele, vole, já musím... I'll keep trying on this end. Go! And hurry! Ty vole, ty jsi blázen, vole! Kdy se odsuť zase? Co? Cože musím? Hej, teď jsem úplně někde va... To si děláš prdel, jako co mám? Cože mám? Podel potrubí k hlavnímu, co, dojeď pod... Do prdele, vole, kurva, kde mám tu káru, vole? Do piči, zase... Já se pobleju. Hej, ale já se potřebu... Já se poseru, vole. Tak to je skvělý, vole, protože já tady nevylezu. No jasně, že ne, vole. Do psí pr... Kudy se dostanu hodu? No tak to jsem nestihl, vole, ani hovno. Tak ale skoč, ty pi... Ježiš, ty jsi dement, vole, já mám 2 minuty, ty pi... A ještě mám zničenou káru, vole. Dělej. Jak mám... Kurva, do piči. Uhněte kr... Ty vole! Kolik mám? Minutu 40, to jste se posrali! Do prdele! Já to nestihnu, uhni! Strom blbej, vole! Takhle, kreténi, uhněte, vole, uhni, pi... Nemám čas, uhni! Je tamhle, uhni, vole! Do prdele, ty jsi vypr... Ty pičo, no tak to jste se úplně... Hej, jak mě můžou do... Ty pičo! Ty
vole, tohle je závod s časem a já jsem na závody s časem úplně marnej! Kurva, co mám teda do prdele, kurva! Nová úroveň říče, super, uhni, pičo! Uhni! Ty vole, já mám, kolik mám času, ty vole, nevím, minutu! To piči. Uhněte, kreténi, uhni, pič! Uhni, do prdele! Počkej! Do hajzlu! Je ten postranej, vole! Kurva! Je ten hlavní ventil? O, do prdele, kurva, drát, těch zasraný! Ty vole, uhni! Nemám čas. Kde bude ten post... Ty vole, se pobleju. Jeden, no to je jedno, vole, uhni! Ali, I'm at some kind of pumping station. The pipeline ends here. Then look for the main bell, goddammit! Are these fucking alarm won't shut up? Do prdele! Já se pobleju! Ty pičo, to si děláš kozy ze mě! Víš co, vypadni takhle před... Co? Hej, jak jsem to... Vy jste čuráci. Vy jste fakt čuráci, ty vole! Kde to, vole? Dopi! Kam běžíš? Uhni, kreténe. Uhni, pičo. Do prdele, proč mám zase auto někde úplně jinde, vole? Taky pičus, ty vole. Dobrý, dělej, vypadni. A cože mám? Kurva, jak to, že mám? Jak to, že jsem to nestihl, ty vole? Uhni. Zkusíme jít na cestu. To nedám ani hovno, vole. Já vím, že mám zničený trubky, nebo co to je, ty vole. To se spraví potom, vole. Jo, dobrý, v klidu. Uhni, krávo. Ty prdele, vole, uhni. Hajzlu. Další, ty vole, zpomaluješ mě, uhni, pič. Piču si zasranej, vole. Prdele, to je zase to uhni. Jsem staví do cesty, ty vole, proč, vole? Kolik má? Minutu 40, vole. Super, ty vole. A to nedám ani v životě to nedám, ty vole. V životě to nemůžu dát, ty vole. Za takovýhle čásek, to piču. Jsem tam měl ještě minutu, ty vole. Ali, I'm at some kind of pumping station. The pipeline ends here. Then look for the main bell, goddammit! Are these fucking alarm won't shut up? To prdele, fuckle! Hej, jak to? Ty, já se poseru, já musím tamhle na tu pos... To si děláte prdel, vole. Tak. A co teď mám hledat, vole? Já to nestihnu! Do píči, uhni! Já se pobleju. Otevři ty pod... Děkuju. OK, jdem dolů. Do prčic, měl bych si otevřít. No tak, dělej, ty vole, máš minutu posli... Já se poseru. Hej, do pr... Tady. Dělej, zatoč to tím, ty kreténe! Dělej! Ty vole. Ty vole. No. Ale. Kafe. Beru. Třeba. Jsem pod vodou, že jo? Nebo ne? Jop. Kvůli čemu? Kvůli bo... Bojovník v kleci, elektrický kabel, no, když byl ve vodě, tak ty vole, nevím, jestli jako mi k něčemu bude. Ale to nevadí. Co zase tady pro vás? OK, jdeme pryč. Ty vole, to bylo peklo. Beru. Samozřejmě ne napití. To bych byl hloupej. Hele, další, ty vole, bedínka.
káva. No, myslím si, že tohle kafe a tyhle cigarety už nebudou úplně do prdele. No tak. Ty vole, já se... Dobrý, v klidu. Takhle, otevři to. Přibereš kafe, ty ve který je pod vodou. Ale, co to je? Brutální, tak to beru. Měšeček taky beru. Tak, Line BC, super. A já jsem se ztratil tady zas. Dobrá. Heleka. Dobrý, nechám tě cvičit. Tak. OK, tady to je. Ollie, I got it. But the place was already flooded, so now what? We just wait? Yes. Now it should just be a matter of time. So we're good? We're better than good. I think you just saved all our asses. Get back to the farm. I'll tell Jess here you're all right. You know, for a stranger. Haha, díky. A pak máme uťák. No nic. Kurva. Ono je noc vlastně. A do prčic. Tak počkat. Já se musím vrátit. To není tak daleko. Moment. Jak jsme na tom časově. Dobrý, tak máme půl hodinku. Ale já bych se ještě teda vrátil. A tady to DLCčko nevím jak bude dlouhý. Ale nechtěl bych to protahovat nějak, nebo nechtěl bych to mít hodně dlouhý. Kolem těch půl hodiny. Mohlo být do pr... Co spotřebu? Hladinu sledovat na displeji, blablabla, pokud dochází, vydrancuj opuštěná vozidla a benzínky. Ty vole, a kde to mám? Já se poseru! Nebudou zrychlí, že ne, jako auták. Do prdele! Ach kurva. Do piči, můžeš se ale otočit! Já do prčic vypadni! Ne, já nechci! Do piči, vypadni! Jsem tady. Brzdi ty vole! Tak, OK, vystup! Děkuju. Hej, děláš si ze mě srandu! Vypadni! Do prdele! Do prdě, pičo! Já jsem blbec! No nic, aspoň to takhle můžem ukončit. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.